Alka OPS zrekonstruovala další prostory pro rehabilitační terapie Terasjut, která se nachází opět v prvním podlaží budovy C ve zdaborském areálu oblastní nemocnice Příbram. První místnost, včetně bezbariérového sociálního zařízení, zrekonstruovala společnost již na podzim v roce 2011. Dnes po druhé, ale v podstatě bych řekla ve velké premiéře zveme návštěvníky do prostor terapie Terasjut. Je to u příležitosti otevření druhé místnosti, která nám vlastně umožnila navýšit kapacitu, protože zájemců o terapie je opravdu velká spousta, takže jsme rádi, že můžeme uspokojit zase trošku víc zájemců, než jsme mohli uspokojit do téhle chvíle. Řekla bych, že lví podíl na tom, že Terasjut tady u nás je, má nadační fond Avast, jejíž zástupce jsme tady vlastně dnes přivítali a který nám zafinancoval vlastně veškeré vstupní náklady a i další náklady, které nám vznikaly na dovybavení pomůckami, doškolování terapeutů a tak dále. Pohybová terapie Terasjut je rehabilitační metodou, která využívá poznatků z kosmického výzkumu a umožňuje výrazně zvýšit soběstačnost a nezávislost klientů s kombinovaným postižením. Typickým klientem Terasjut v tuhletu chvíli u nás je klient s dětskou mozkovou obrnou. Valná většina těch klientů je zhruba ve věku od 3 do, řekněme, 10 let. U téhleté věkové skupiny jsou vlastně vidět opravdu největší pokroky, ale nebráníme se ani jiným věkovým skupinám. Nejstarší klient, který tady cvičil, byl 39-letý a pracujeme samozřejmě i s klienty jiného věku než té hlavní cílové skupiny nebo hlavní skupiny klientů, kteří tady cvičí. U téhleté skupiny samozřejmě, pokud se jedná o klienta staršího, tak tam je potřeba víc těch bloků, aby se dosáhlo pokroku, ale zdaleka není nemožné i u klienta, který už nějakou dobu třeba nechodí nebo má nějak fixované ty patologie, dosáhnout pokroku. Podle ředitelky Šárky Hájkové jsou finance na pokrytí letošního provozu zajištěny od sponzorů. Klientům je nabídnuta terapie za velice výhodných finančních podmínek, ovšem neví se, jak to bude příští rok.